Ahoj, vítám vás všechny u dalšího tréninkového videa. Dneska pojedeme ruce a máme tady speciálního hosta. Je to profesionál v kulturistice Honza Kubík, přijel až z Ostravy. Co bych řekl? No, asi poprvé vlastně do videu pojedeme, nebo já respektive pojedu s někým tak velkým profesionálem. Honza se vlastně připravuje, jestli teda můžu říct. Můžeš. Připravuje se na Czechy a Pro, vlastně na profesionální soutěž, která se bude konat v Ostravě, takže doufám, že dorazíte a podíváte se, podpoříte ho, my tam budeme. A zatím by to bylo asi tak všechno, potom bychom řekli něco, zpovídáme Honzu, jak se cítí, že v dietě, už je v dietě, ne? Od zítra. Od zítra je v dietě, to nevadí, vyspovídáme i ho, určitě Honza má co říct. Vlastně co nevíte, Honza byl úplně první můj trenér, ještě vlastně je. Vždycky, když si nevím rady, tak na prvním místě je on, ke kterému chodím vlastně s otázkami a jeho rady jsou úplně zaplacení, tak doufám, že se trošku podělí o tyho zkušenosti a jsem tam vám něco třeba řekne, poradí. Ti, co jste vlastně v Ostravě, tak určitě bych doporučil jeho fitness centrum, které se jmenuje Kubík Fitness. Adresu teďka nevím, jaká je to adresa. Jugoslavská 40. Párkrát jsem už tam taky byl, je to super fitness centrum. Jsou tam trenéři, takže vám určitě poradí. Honza vlastně také se tam často vyskytuje. Můžete tam vidět lidi jako René Gorola, což tam taky dělá trenéra a super vlastně je, že poté, když jsem viděl Honzu, nějak jsme spolu začali komunikovat. Já jsem byl ještě takovej, no chystal jsem se na svoje první závody, to bylo myslím tenkrát mistrovství Moravy a Česka, juniorek. Tak šokující pro mě bylo, že vlastně tento člověk, což vlastně už tehdy byl profesionál, tak si ode mě nevzal ani korunu. První věta, vlastně to si pamatuju už dodnes, tak jsem se vlastně zeptal tebe, co za to bude štít a říkal, že bys musel nafackovat, než si ode mě něco vzít. Že tenkrát jsem byl vlastně ještě student, takže vlastně super člověk, no. Znamená pro mě hodně a uvidíme, no. Teďka půjdeme na ruce, tak uvidíme, jestli ti budu vážit tady po těch rukou, jestli to rozedřeme. Takže Honza, musím říct, ještě u Honzu je strašně zajímavý to, že koukám třeba na ty juniory teďka, i profesionály a kolikrát tam vidím ty těžké váhy. Vždycky, když jsem cvičil s Honzou, tak to bylo takový jiný. Drží se takových těch středních váh, ale musím říct, že po tréninku s tebou to bylo vždycky taky pakrát bolestivější, než kdybych tam nasadil nějakou maximálku a jel to do krve. Fakt super technika, Honza zvládá tu techniku. Má to dobře propojený, vymyšlený, vlastně nevím už kolik let cvičíš a soutěžíš. Od roku 1991, takže když jsem se narodil, tak Honza začal cvičit, takže je to super, no, takový. A je to vlastně hlavně super mít někoho takhle vedle sebe, nejenom kvůli tomu, že je to profesionál, ale hlavně kvůli tomu, že ty jeho rady jsou fakt nezaplacení, jo. Hodně lidí vám třeba tady něco poradí, nebo vás kolikrát vás odbydou, když vám něco poradí, prostě tak za to chcou třeba peníze nebo tak. Honza samozřejmě taky nedělá všechno zadarmo, času má málo, má to fakt nabitý, ať už vlastně jeho značka Kubik Nutrition, ať už posilovna, má ještě další prostě řadu věcí prostě, takže je to takový vyčerpávající, jo. Nic, dost kecu a jdem na trénink. We'll be right back.
biceps, triceps, skejte. Maximálně ty 4 série po 10 opakování, už jsou to malý svaly, takže nepotřebují zase takový záhul, ale když tady Honza, tak to musím využít. Ještě. Na nepoletu. Ještě. Páno. Super.
Takže já vás zdravím, asi tak po druhé nebo po třetí v tomto videu. Právě jsme s Honzou skončili trénink rukou, dali jsme biceps a triceps, jak jste mohli vidět. Jestli si mohli všimnout na tom videu, tak jsme se nezacílili hlavně na ty těžké váhy. Jeli jsme spíše ty střední, ale pořádně technicky to dávat dobře. Honza je na tohle jako super trenér, dbá vlastně na tu techniku, což je vlastně základ, jo. Jestli tam začnete cvičit a pojedete ty velké váhy, jak každý říká, jako, že největší váhy potom to roste, tak to je blbost, jo. Nemůžete prostě začít stavět barák, prostě pokud tam nebudete mít ten základ, stejně tak je to u toho svalstva, jo. Musíte nejdřív prostě začít pomalu rozvíjet to svalstvo, malé váhy, střední váhy, pak se můžete dopracovat až třeba k těm velkým váhám. Neříkám, abyste třeba dvakrát, třikrát měsíčně tam zkusili dát nějakou maximální váhu, to jako můžete, ale opravdu dbejte na tu techniku, pořádně procílit, vlastně zacílit se vlastně na techniku, jak už jsem řekl, abyste procítili vlastně celkově ten sval, jo? Kolikrát je to mnohem lepší než nějaký velký váhy. A hlavně vůči mému věku už musí být opatrnější, že jo? Jak jsem říkal vlastně, myslím v tom videu, tak Honza má 44 let. A když se můžete podívat na té tréninkové video, nebo Honza se vlastně chystá na Čechy a Pro, tak když se podíváte, to bude v květnu? Poslední týden v květnu. Podívejte se na Facebook nebo na internetové stránky Čechy a Pro, což bude vlastně profi soutěž konaná v Ostravě, tak Honzu tam můžete vidět, chystá se vlastně na závody. Od zítra, jak říkal, tak mu začne dieta a jak můžete vidět z 44 let, tak je to prostě neskutečný hovado. Jo. Prostě je to ten věk, jako se říká, že je to jenom číslo, ale tady můžete vidět vlastně fakt důkaz toho, že věk nehraje roli. To by bylo asi tak všechno k tomu tréninku a my jsme se s Honzou dohodli nebo schválil tomu, že ho můžu trošku vyspovídat. Že by vás právě, že je to takový zajímavější, že tady mám poprvé vlastně v tom videu profíka, který se chystá na nějaký závody, má nějaký ten cíl, takže bychom si ho vyspovídali. Já bych se asi nejdřív zeptal jenom, říkal si, že od zítra vlastně začne ta dieta tvoje. Co motivace na ty závody? Jsi nějak motivovaný nebo těšíš se na to? To je asi blbá otázka, samozřejmě, že se těšíš, ale jestli bys to mohl trošku rozebrat. Těším už se jenom na ty domácí závody, to je pravda. Těším se na to, že tam přijdou ti kamarádi, ti známí a že to je blízko, nemusím cestovat nikde. Už mě netěší letět někde do Ameriky na závody. To neznamená, že tam možná nepojedu. Jo? Jestli bude Čechia a já se zúčastním, je možné, že za týden, za 14 dní ještě někde odletím a ti využiju tu formu. Ale pokud by to nevyšlo ta Čechie, tak asi to zabalím a nepůjdu ani do diety. Přeruším a nepojedu jenom na závody do Ameriky. To mě nějak po té Americe už netěší, ty závody. Nikdo mě tam nezná, já nejsem zase žádná hvězda v té své kategorii světoznáma, čili jsem tam takové křoví a to mě nebaví. To radši pojedu do Ameriky na dovolenou, jo, než abych jel na Aljašku na závody. Jasně, to chápu. Další otázka, asi pořád platí to, že vlastně jdeš do kategorie 212 liber? Určitě. Tak ještě by mě zajímalo takhle, ty jsi vlastně tu profikartu získal, to byl nevím, který rok teďka. 2013 už jsem startoval na Eagles. Jo, a tu profikartu jsi vlastně získal v tom Dubaji, nebo kde to bylo? Ne, to jsem získal na základě ještě mistra Evropy. Já jsem se zeptal vlastně, jestli je tam nějaký rozdíl vlastně v tom, že teďka jsi vlastně v té elitě mezi těma profíkama, jak je třeba William Bonac, jo, nebo ježíš, ten Angličan, teďka mi vypadlo to jméno. Flex Lewis a tak dál. Jaký je vlastně podle tvého názoru ten rozdíl mezi amatérama a těma profíkama? Je to jako velký rozdíl? Ne, v té 212 ten rozdíl není takový velký. Není? Ten není takový velký. To když kolikrát vidíme mistrovství světa a kategorie do 98 kg, tak špičkový závodnice, co by se nestratili. Což mimochodem teď doložil ten jeden amatér, který
bych hrál teď jednou klasu, tuším, tak ještě loni nebo před loni to bylo dobře. Jo. Dal bych se ještě chtěl zeptat, ty začal cvičit, říkal jsi, v 91. Ano. V té době jel jsi komplexní vlastně celkově ty cviky, protože u mě a u mnohých lidí, co začali cvičit, tak to bylo vždycky takový jenom to biceps, prsa a dost posilky pryč, jo. Nohy vůbec, samozřejmě ty, když jsi mě začal trénovat, tak první závody, což bylo demotivující pro mě, tak jsem skončil osmej nebo nějaké té příště tam a všiml jsem si, že prostě ta šířka těch zad tam vůbec není. Už od začátku vlastně si jel, jakože se soustředil na to, že budeš do toho budoucna chtít jít na nějaký závody, takže si věděl, že to už mám komplexně to celé tělo, nebo to bylo taky takový to jenom pojedu ruce a ať vypadám a budu. Já jsem v tomhle to byl předstím. Já ty pocity ještě dneska v hlavě mám, jaké jsem je měl tehdy. Já jsem věděl ještě před maturitou, jsem měl jasně dané, udělám maturitu a jdu do posilovny s cílem, že jdu na závody. Takže úplně jinak. Úplně jasně. Já jsem prostě věděl, že do té posilovny jdu a jdu trénovat a jdu na trénink a jdu na první závody, které budou možné. Jasně. Jo. Já jsem s tím šel hned do fitka, hned poprvé. Jo. To je zajímavé. Že budu kulturista. To je jako úplně takový jinakší přístup oproti těm mladým lidem, co začínají teďka. Že kolikrát i tady v Olympii u Tomáše Bureše vidím, že jdou mladí kluci a samozřejmě první na co jdou, tak prostě bench a pak si poměřují prostě bicepsy, jo, kdo dává větší váhu na bench a tak, což samozřejmě není správně. Pokud teda chcete být trošku symetričtí, tak dbejte fakt na celé to tělo. Jo. Další otázka, co bych se ptal, nějaký tvůj vzor, nebo co tě vlastně motivovalo k tomu cvičení? Hodně lidí vlastně má jako vzor Arnolda, chtěli vypadat jako Arnold Schwarzenegger. U tebe byla to taky nějaká taková postava, nebo? Ale jo, byl to normálně, byl to Pavel Oblivický. Pavel, jo. A to byl jeden z prvních profiků, kterého jsem viděl naživo. Jeli jsme tehdy takovou starou stovkou do Brna, jo, a tam vystupoval Vince Taylor, Pavel Oblivický a Al Gure, jo. A šlo to tak nějak od teoreticky toho nejslabšího, že první tuším nastoupil Al Gure, potom nastoupil Pavel Jablínský a tuším potom Vince Taylor. A když potom Alpovi nastoupil ten Pavel, tam mi spadla brada, jak byl proti tomu Američanovi obrovský. Pak přišel Vince Taylor a on nebyl lepší. Ten Pavel byl tehdy lepší a když jsem stál metr před ním na tom podiu, nebo on byl na tom podiu a pod tím podiem, jsem říkal, to je strašná postava, jako tak nádherná, že strašná v tom dobrém slova smyslu. Prostě jsem říkal, ty vole, to bylo šílený pocit tehdy, jo. Jsme tehdy jeli zase tou stovkou, třikrát nám zdechla, odspávala se tryska po té dálnici domů, byli jsme úplně nadšení, jo, z něho. Jo, takže on byl takový ten první, možná ten impuls a ten první takový to, ta špička, a hlavně nádherná špička, jak by jsem chtěl vypadat. Tak jsem tam tehdy jel do Brna, tuším na Vykaričovce se podívat, tehdy taková nezávodní hvězda, on moc nezávodil, jenom se prezentoval tím, že to je nejtěžší snad kulturista na světě. A to by bylo kýbl sraček, to by no. On udělal tři pózy, zmizel do zákulisí, zase se za minutu vrátil, myslel si, že všichni vytleskají, ale každý byl plný zuby po těch třech pózách, jak byl tlustý, nezajímavý. No. Ten Pavel byl asi takový první, kdo mě tak nějak tahal. Tak to jo. Ještě bych se chtěl zeptat, tak jenom poslední dvě nebo tři otázky, já tě nezdržu. Ještě další otázka. Hodně lidí vlastně, když se připravili na závody, takže bavíme se týka o těch závodnících. Ty jsi kterého názoru prostě, abych před těma závodama fakt přišel takový ten vysušený, úplně odvodněný, dbal na tu dietu, jako dbají na tu dietu asi všichni, že? Ale jsi takový ten fakt, že prostě ty tři měsíce třeba před těma závodama sacharidové vlny, striktně, všechno, nebo jsi takový ten, který třeba sem tam ulítne a dá si trošku třeba čokolády a... Ono to, víš, Ondro, záleží na somatotypu toho člověka. Já trénuju těch spoustu lidí, tak když jsem trénuju to jednoho, trénuju druhého, třetího, tak třeba takový Kuba Sehnal, ten mi umíral hlady, když měl 400 gramů sacharidů v dietě. Prostě on potřeboval i enormní dávku sacharidů i v té dietě. Pak jsou tam kluci, kteří mají 150 a tloustnou. Normálně ti musíš šlapat vodu na stovce maximálně. Jo, 50, 100, 50, 100. Takže trošku musíš to s nima vykonzultovat, co mu sedí, nesmí ti moc hrát.
Jo, radši řeknu pravdu, že se přijedli a podobně, a musíš to tím k němu nějak napasovat. A co se už potom týkají těch závodů i tam, jak to komu sluší? Nejsem zastánce, fakt úplně pruhovaných zadků, pruhovaných, že mají pruhované skřena na tváři, prostě to není, nevypadá zdravě. A hlavně víme, co zatím všechno je, že to je na balancování na hranici života a smrti toho zranění. Jo? Čili si myslím, že nemělo by se tam až přihlížet do takových těch totálních odvodňovacích extrémů. Jo? A naopak je ten plnější, že přece na tom kulturistově působí krásně, nádherně. Ale zase sama to typu to všechno, že to ten široký chlap, tak mu bude slušet, takový ten kulatý sval. Taky nebyl nikdy extra pruhovaný, ale byl to nádherný. No? A pak je to jsou ty subtilnější kulturisté, ti uši a ti by asi jim víc sluší, možná víc být pruhovaný, ale je to, je to těžké říct, kde je ta hranice, jo? Být takový nebo takový. Jasně. Poslední dvě otázky, nebo poslední takhle otázka, pak ještě trošku vyspovídám. Podle tebe tři základní suplementy, které brát vlastně pro takového toho kluka nebo člověka, který se chystá jít třeba za rok na závody, tak takový ten základ, co by prostě každý tam měl mít. Protein, amina, dietě, bisiačka. To je základ. Jo. To jsou tři věci, které používám. Potom třeba, když je někdo těžce pracující, má fakt v nějaké fyzickou náročnou práci, co to horníci třeba u nás nebo kluci, co dělají větkoci s kladivem, skladnici, tak přece on jde na ten trénink, kde je trošku nakopaný, demotivovaný, tak takové ty nakopavače, oni fungují, tak jo, asi jedna, samozřejmě, to do toho patří. No? Ale jinak spousta je tam pro některé zbytečnosti, všechno je v tom jídle, takže když se bude dobře jíst, já vím, že to říkám velmi často, podívej se 30 let zpátky na ty kulturisty, jo? A je to ta elita, Jastřebský, Pek, Nattlinger. Ti chlapi neměli žádné doplňky, ale jejich objemy byly krásné, nádherné, plné. Jo, neměli tam těch objemů a těch krásných postav. Tak dneska na mistře. A neměli žádné doplňky, měli jídlo, prostě základy v tom jídlo. Tam přece to masé, ten glutamin taky, jo? Všechny tyto věci. Jo, máme možnost to teď mít jako zvlášť vytažené, ale je otázka, jak to tělo přijímá potom. Přesně. To necíš první a někdo mi to říká tady tohlensto. Někdo říká, že to je taková ta stará škola, jakože tam dávat ty otučněny tvarohy místo micelárního kaseinu, ale... Jo, co jedli ti kluci? Ten tvaroh to tam políkali po kilech. A já nicméně ten tvaroh, já jsem zastánce tvarohu, čili jo. Já ten tvaroh tam dávám jako taky ve velkých dávkách. Jasně. Je to pro mě rychlá svačina a furt lepší než chleba s maslem. Asi tak. No i když vím, že naposledy na Evel si říkal, že jsi to cukroval na pařížském salátu a rohlíku a... No ta decentní množství té majonézy velmi dobře podraždili žaludek po maslíku a po různých těchto věcí podrodění, kdy ten žaludek fakt je podraždili a já pak možná něho trpím. A ta očička majonézy nebo dvě, co jsou v tom salátu, tak jenom ten žaludek uklidí, ty žaludeční stěny podraždili. Jo, mám to jednoho pána před 25 lety, kdy mi tu radu dal, když jsem měl první takový nějaký problém se žaludkem, dej si lžičku majonézy a jenom ti to přejde a fakt to funguje. Jsou rady k nezaplacení. Teďka asi poslední otázka, nebo takové otázky. Řeknu ti vždycky dvě slova a ty si rychle vybereš a řekneš mi jedno to slovo, které je ti víc vlastně k tomu srdce, jak síla hodí. Takže vejce nebo vločky? Vejce. Nohy nebo záda? Záda. Bud Spencer nebo Terence Hill? To je těžká otázka. To je... No to jsem si přichytla právě pro tebe. To je kurva těžká otázka. Jo, asi Terence Hill. Terence Hill. Kuřecí nebo hovězí? Druhá těžká otázka. Někdy, ale asi hovězí. Hovězí. Žena nebo posilka? Jsou záludné otázky. Jsou záludné. Žena. No a musím odpovědět ženu. Poslední otázka, fyzik nebo kulturistika? Kulturistika, jasné. Tak to je asi jasný. Dobrý, to bylo vlastně ode mě vše. Já ti moc děkuju, že jsi dneska přijel do Prahy. Udělali jsme ten trénink, bylo to za super zážitek. Obnovil jsem si vlastně
ty první cviky, co jsi mě učil ty, vlastně ty začátky úplně a zas cítím ty ruce úplně jinak a já doufám, že zas někdy v budoucnu zacvičíme a v kontaktu spolu jsme vlastně s Honzou. Ještě jednou připomínám, Honzová vlastně posilovala nebo fitness centru v Ostravě. Fakt, asi v Ostravě je to největší a nejlepší fitness. Největší není určitě. No tam je ten fitness park. Tam je fitpark, jako, ale... jsou tam jiné posilovny, ale samozřejmě my jdeme trošičku jinou technologií a jiným přístupem k těm klientům. Já po těch klientech skutečně nechci jenom ty jejich peníze, už mi nezajímají. Já trošku na ně psychicky tlačím, že chci po nich ten výsledek. Jo? A komunikuju s nimi, ptám se, jak jim je, jak v práci, prostě snažím se je tam držet jinak, než jenom takhle, jo. A samozřejmě i spoustu různých úlev a výhod zase mají. Jo. No a nicméně vás zvu na Diamond Cup, kde pro vás máme nachystanou 46 kategorií a Diamond Cup bude, voláte mi občas, že nevíte, jestli bude, ale Diamond Cup bude a bude to velká soutěž. Bude to kurva velká soutěž. Tak se kurva máte na co těšit. Já se sama loučím, jestli chci vám ještě něco říct. A já myslím, že to je všechno. Tak děkujeme za sledování, komentujte, sdílejte, hejtujte, pište vlastně vaše názory, co by vás zajímalo a u dalšího videa se nás budu těšit. Ahoj. Čau.